Dobře, hej, věru se tobě!
Sí.
Příště opustil z 12 kolů Veselý a na jeho místo nastoupil se sedmičkou Lukáš Kačmář a dále příště opustil hráč číslo 4 Štěpán Harazín a nastoupil 13 kolů Ondřej Večerek. Nebo, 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 n
zavřité tam. Nemá komu, zavřité. Tlaď ho, tlaď ho. Hej, do píče, nemu kartu, vole! Hej! Nemu kartu! Teď paraď jak čurák, vole, hej! Neslyší! Hej, nemu kartu, nepatkám se, ne! Pojďme, Jeroní, pojďme, pojďme! Každý chlapa! Dobře, dámy, ven, ven! Ty vole! Pojďme, už tam! Aby to máme už to ví? Rychlejší!
běžete na spadě. Už se dělou, protože mám před Pomoj! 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 Pomoj!
Nedáme, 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 tak napadáme. Nakopávají! Amen! Ven! Vyhod ho! Žutá sora. Jak řezný. Na zákon.
Thank you.
Mačka,
Vaše. Vy jsi dáš založníka, který tam raje, a toho tam necháš. Překvapení. Ale to je to.
Tam si boli No. Tak toto jsem nečekal. To jsem nečekal. Zlaté body. Já jsem říkal dneska, kdyby byl bod, je zlaté. Tady na tady na